Tak tady se dopadá na včeličky, který jsem přesunul, takže mají jeden nástavek, který je ještě Hofmann a druhý už novej tady daný s mezerníkama a v podstatě díky tomu, že by moc prostoru mít neměli, tak by tam pomaličku jít měli, ale byli přesunuty, je to teďka druhý týden, takže je možný, že, ale tady už dívejte, už to začíná, už je to ono, ale já se to vůbec uvolním, krása, jo? Už se samovolně přesouvají, je to paráda, tady to vidíte, valijou nahoru, nečekám od nich samozřejmě žádný výnos, ale čekám od nich, že si postavijou nástavek, což samozřejmě nejde dohromady výnos a postavení celého nástavku. V podstatě jsou, dá se říct, poloviny přesypány na mezistěny, akorát nejsou přesypány, byly prostě, bylo jim to takhle dodáno. Podívám se na ten spodek, jak to tam vypadá, protože tím, jak se teďka přesouvají nahoru, tak je jasný, že k tomu mají důvod. A to jsem právě chtěl docílit. No ale takhle krásně vypadá spodek. Tady těch přesunutých. Jo, prostě jsem sem dal oddělek s čelí matkou, zásoby. A starou matku s pár rámkama jsem udělal, takže takhle natvrdo, je zásobený krásně a na to jsem dal nástavek nových mezistěn. Vidíte, jak se tady leskne, krásně přínos. Tady v okolí mám svazenku, někdo zasadil a kvete, takový políčko. Lip tady moc není na Vysočině, ale tady svazenka a začínají nosit. Teď jsem se bavil s jiným včelařem tady v oblasti medovicový med. Takže mají z čeho stavět, postavil to do zimy a očekávám, že to tak bude. Jenom se chci podívat, ano, krásně zaplodováno, tady už je plno otevřeného plodu, jo, troška trubčiny, tady je ta matka. Tak já to teďka opatrně vrátím a už to nechám takhle. To znamená, že ten krajní rámek, který bývá zpravidla méně zanesený, pak dám někde tady do středu. Záměrně, tady je plot všude, tak to má být a proto oni se tlačejí už nahoru. Protože taky ví, že po vylihnutí toho plodu jim bude těsno. Takže tady místo medníků mám nástavek, který chci od nich postavit. Plodu plno, tak se mi to líbí. Ano, nádhera. Přesně takhle si to představuji. Zaplodováno, aby museli nahoru, kde už si to postavil. Jo, super. Super, super. Tak, jo, všude plod vidíte, jo? Nádherně zaplodováno. Nějaká ta snužka je, takže se toho nebojím. A matka krásně ploduje. Tady je pil, celý pilovej, nádhera. Takže já to teď takhle posunu. Opatrně tam neskřipnu včely, tady u těch Hofmannů. Tak. A tady ten krajní, kde jsou částečně zásoby, tak dám takhle do prostřed. Jo? Tady, tak. Aby si ho matka zakladla, protože to je teďka cílem. No, tady na Vysočině se to bát nemusím, protože tady opravdu stále snužka nějaká je. Tady dá se říct, jedna nahrazuje druhou. A to je paráda. Takže vrátím zpátky ten nástavek, který chci postavili. Už tam mají jeden rámek postavený, oni postupně půjdou dál. No, tady když se na to podíváme, tak tady mají v podstatě jeden, druhý začínají. V podstatě ten spodní nástavek je plný. A toho chci docílit, tady není potřeba žádný medník, nic, tady dá se říct, že investují tu energii z té snužky, ten přínos teďka investují do stavby toho nástavku s mezerníkama, přesunu těch včel a podobně, protože nikdy nejde obojí, buď chcete teda postavit hodně díla, anebo chcete med, takže tady jsem zvolil tohle, protože tady jsem měnil i tu matku a věděl jsem, že stejně při té výměně bude nějaký výpadek.
Základní snužku jsem nechal využít na snužku. Vytvořil jsem z toho nějaké oddělky, to znamená, celý ten nástroj byl využit, včetně té matky, co tam byla, té stávající samozřejmě, ta je v podstatě teď v oddělku. Zároveň byl vytvořen nový oddělek díky tomu jednomu nástavku, takže jakási produktivita z toho včelstva byla, ale ne medová. To znamená, že v této chvíli vlastně bude další, protože si do zimy postavil a hodlám je ubytovat minimálně na jednom už s mezerníkama.